Není to tím, že jsem pil. Ale je to taky trochu tím. A zlobí mě treklený nerv. Obyčejně zlobí zrovna, když jsem v New Yorku. A to tady, podívej se, pod levým okem je to celé nateklé. No, pojď sem, můžeš si na to sáhnout. No, pojď sem. Je to hrozný otok, vidíš? A? No, musí být přece vidět. Zrovna tady, vidíš? Můžeš ho nahmatat. Ano. No, tam je to. Ano, vážně. Teká to, co? No, vidíš to? Co? Ano, co? Neměl byste si vzít aspirin? Aspirin si beru tak jako tak, i když mi vůbec nic není. A je. Co je zas? Koukám, že máte na prsou dva šedé chloupky. Jestli myslíš, že jsem si tě pozval, abys mi říkala, jak hrozně vypadám, což je pravda. Nebo že stárnu, jakože ano. Ach, ne, tak jsem to vůbec nemyslela. Měla jsem profesora literatury, který měl také dva šedé chloupky, docela jako vy. A zrovna na stejném místě. Tak vy jste měla profesora literatury. Ano, já mu řekla, že vypadají jako dvě dámy v hloučku smokingu. No to víte, tehdy jsem se trochu předváděla. Snažila jsem se vypadat inteligentně. Dvě dámy v hloučku smokingu. Říkala jste, že jste měla toho profesora. To byl někdo, koho jste poznala v rámci svého povolání. Nebo jste třeba chodila například na jeho přednášky. No samozřejmě, dějiny literatury. A vím, co myslíte. No to taky, když už se tedy na to ptáte. Ale musíte pochopit, že jsem tehdy byla velmi mladá a velmi citová. Něco ti řeknu, Karle. Já jsem si toho hned všiml. Ten tvůj styl je zřejmě dělaný na inteligentní mužský. Tedy popravdě řečeno, mě nezajímá, co si myslíte o mém vzdělání. Co bych ale moc ráda věděla, zdám se vám být... Víte, já myslím, že se teď trochu napiju, s dovolením. Já nevím, řekněme, zdám se vám být přitažlivá? Například, kdybyste přišel ráno do kuchyně a já tam stála nahá, všim byste si toho nebo ne? Myslím, že si vezmu ještě pár aspirínů. Ne, radši ne. Víte co, napijeme se spolu. Děkuju. Čau. Oh, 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 oh.